Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Prajurino a já vás vítám u další epizody Pokémon GO zprávy. Dámy a pánové, dneska to bude fuck crazy, protože v dnešní epizodě si uděláme to nejlepší z nejlepších, prostě ty Pokémony, kde jsem čekal hrozně dlouho na ty evoluce. No, jaké Pokémony tam máme připravené, pojďme se na to podívat. Pokémon! Takže budeme dělat Victrebella, budeme dělat Lanturna, budeme dělat Hopipa až na Jumplafa, budeme taky dělat Udyshe, možná dva, to znamená Sunflory? Belosom budeme dělat, Omastara, Steelixe, Porygona 2, konečně už Octillery a Togetika. Potom tam máme spoustu dalších, ale tohleto jsem si vybral, že jsou asi takové nejzajímavější evoluce. Hlavně teda ten Onix, Steelix a Porygon. Takže dnešní epizoda bude teda jenom o evolucích. A samozřejmě jsem říkal na svých sociálních médiích, jo, prostě Facebook, Instagram, všechno, co znáte, že budu dělat nějaký ask, takže pojďme si aj odpovědět na nějaké otázky, co a jak, co vás zajímá, no a prostě pojďme na to. Možná začneme takovou úplně nejvíc spicy otázkou, která je hrozně dlouhá, odpovím teda jenom na něco. Jak se doopravdy jmenuješ, kolik je ti let, máš přítelkyni, jakého máš operátora, kolik giga máš dat, jaký názor mají tvoji rodiče a známí na to, že jsi začal natáčet na YouTube a ještě k tomu Pokémon, toť asi vše. No, docela teda dlouhá otázka, nebo otázky, ale a jak se doopravdy jmenuješ, to snad všichni víte, jmenuji se Honza a kolik je ti let, to už na to už jsem odpovídal v minulým Q&A, no už nejsem úplně nejmladší. A máš přítelkyni, na to už jsem taky odpovídal, jakého máš operátora, no to je snad asi úplně jedno, ale kolik giga dat máš? Hele, já si kupuju kredit za 200, 500 mega, vydrží mi to vždycky tak měsíc, takže já fakt nemám žádný paušal, ani žádný giga dat, prostě keep it low, keep it simple, koupím si kredit a jedu, no. Jaký názor mají tvoji rodiče a známí na to, že jsi začal natáčet na YouTube a ještě k tomu Pokémony? Většinou úplně mega pozitivní na YouTube, tak já už natáčím dlouho. Hlavně hrozně dlouho, už asi přes 3 roky prostě streamuju, takže jsou na to lidi u mě asi zvyklí. No a co se týče toho, jaký na to mají názor, že natáčím Pokémony, já teďka nedokážu vymyslet nějakou správnou odpověď, tak se možná k tomu vrátím ještě na konci tady tohohle Q&A, třeba mě napadne, co chci říct. No a zapnem teda už ten lakijek a pojďme na ty evoluce. Protože kvůli toho tady všichni jste a čím začnem? Začnem něčím pořádným. Začneme třeba tím Togepim. 93% IV, bude to teda můj první. Takže pojďme na to. Togepim na Togetika, skoro 300, takže ten Togetik, jestli bude tak 750, můj tip. Jako on ten Pokémon není vůbec na nic dobrý, akorát tak na zápis Pokédexu, tak si ho jdeme právě udělat. No a Togetik má ještě v dalších sadách a generacích. Má tam ještě další vývoj. Extrasenzory a Dazing Gleam. 845, tak to je úplně mega. Togepi, Togetik a potom je tam teda Togekiss. To už je takový velký Togepi. No ale na něho si ještě dlouho počkáme. Tak fajn, první zápis do Pokédexu, vítej. Náš Bílovec, znám Bílovec, nikdy jsem tam ještě chytat nebyl. Popřípadě, kde je nejlepší místo na chytání v Ostravě. Hele, pokud se chcete někdo podívat do Ostravy, zachytat si, tak vám doporučuju Komenského sady. To je jeden velký nest a moc ani nezáleží na tom, co je to za nest, protože tam jsou vždycky dobré Pokémony. Jsou tam dobré místa na lurka, objevují se tam prostě fakt namakaní Pokémoni, Clefairy, Nidoraní, Eevky tam jsou všude, Hopipové tam jsou všude. Je to fakt pěkný velký park, takže doporučuji Komenského sady. Kdy si zavedeš nějaký box, aby ti fanoušci mohli posílat dopisy či balíčky? Děkuji, Jindra. A Jindro, zrovna dneska jsem se na to byl ptát na poště, kolik za to chtějí, aby jsem si mohl otevřít PO Box, no a chtějí 1300 na 3 měsíce. Tak se mi do toho úplně ještě nechtělo, ale určitě to zařídíme, protože nejsi sám, spoustu lidí se mě na to ptá. Aha, a teďka zrovna se mi tady na Facebooku naskočila zpráva, ahoj, jak jsi na tom s PO Boxem. Budu se snažit v blízké době. Tak, pojďme si tady evolvnout teda tohle Omanyta, 86% IV, skoro 900 CPček a Omastary mám hrozně moc rád, já jsem si je vždycky bral ve všech
gameckách Blue nebo Soul Silver a tak dále, kde jste si mohli vybrat mezi Kabutem a Omanitem, tak jsem si vždycky bral Omanita, protože je to prostě úplně mega cool Pokémon. Oh, 1805 Ancient Gun a Water Power, ne, je to Water Gun a Ancient Power. Nic moc ten moveset, ale tak máme aspoň dalšího Mastara. Jaký pocit, nebo co jsi očekával před Pokémon GO, než vyšla? Myslel jsi třeba, že to bude nějaká blbost nebo nějak tak? Hele, určitě jsem si nemyslel, že to bude blbost, byl jsem na to úplně šíleně nahypovaný, vůbec jsem tomu prvně nechtěl věřit a jak jsem se ohledně toho cítil, no úplně prostě mega hype, Pokémon GO, jak vyšlo, úplně to si děláš srandu, fakt to něco takového vyšlo. Hned jsem si šel koupit tady tenhle ten úplně novej Pokémon, tady tenhle ten novej telefon, je to Samsung S6, který jsem si koupil teda čistě a jenom kvůli Pokémon GO, no a jako je to fakt úplně mega, hrozně moc jsem se na to těšil a hnedka jak to vyšlo, tak jsem věděl, že budu chtít natáčet epizody, prostě ani jsem nevěděl, jak to budeme říkat, ani jsem nevěděl, co tam budeme dělat, říkám prostě jdeme natáčet, protože jsem prostě byl hrozně mega happy, že můžu jít chytat Pokémony v reálném světě po tom, co jsem fanda Pokémonu prostě přes 15 let, co přes 15 let, přes 17 let, tak prostě úplně mega. Jak vy jste se cítili, když vycházelo Pokémon GO? Taky jste z toho byli nadšení tak, jak já? Tak, pojďme tady hopy pasy vyvinout. Až rovnou na Jumpluffa. Jumpluff samozřejmě, víte, že to je pampeliškový Pokémon. Ono prvně, hopy jsou jenom lístky. Náš starý známý hip-hop. Potom Skyplume je samozřejmě už pampeliška. No a Jumpluff je potom už vyzrálá pampeliška. Znáte ty chocholky, do kterých jste mech poukali jako dětská, prostě znáš to, tak to je potom Jumpluff, takže Jumpluff 700 Skyplume, takový 1300 by mohl být, ať je to dobrý borec na expení proti Vapikum a dva Grass ataky, jestli můžu poprosit, to by bylo úplně nejvíc mega. Ehej, Jumpluffis, jinak on je myslím, nevím jestli i v Pokémon GO, ale v normálních Pokémon GO gameskách je to i Flying typ, protože je tak lehkej, jo, je flying typ, protože je tak lehkej, že ho, když do něho foukne vítr, tak prostě lítá všude možně. No, 1300 CP, skoro by tam bylo 1200 pade, ale Bullet Seed a Dazzling Gleam. To jako really, můj první Jumpluff nemůže mít ani travní charge move. No nevadí, Hopipisko, výborně, máme, pohodička. Tak, teďka půjdeme na Porygonise. Porygon teda nemá moc hrozně dobré IV, ale má strašně moc CP na Porygona, proto jsem si ho vybral tady tohle na Evolve a bude to v podstatě můj už druhý Pokémon, kterého vyvíjíme přes evoluční item, první byl Politoed, 100% IV Politoed. A za jak dlouho od založení kanálu přišel první větší úspěch? Kámo, vzhledem tomu, že já mám tenhle ten kanál a snažím se dělat videa už od roku 2011, tak bych řekl, že takových 6 dobrých let. No, nevím, jestli jsem teďka někoho namotivoval založit si vlastní YouTube kanál a začít dělat YouTube, ale co se týče Pokémonu, tak jako takový velký boom Pokémon GO zprávou přišel asi kolem 5. 6. epizody. Tak, pojďme evolve na Porygona. Oh, upgrade. Tak, Porygon se samozřejmě vyvíjí na Porygona 2. Co to děláš, frajere? Tak to jsem neviděl tady, tuhletu animaci u Porygona. No a Porygon 2 se potom vyvíjí na Porygon Z-ko. On je prvně, je hranatej, potom je kulatej a Porygon Z-ko je takovej už, že tam úplně lítá. Vítej, nový zápis do Pokédexu 2032. Hidden Power a Solar Beam. Vodní a travní. to nevím, na co použiju. Zajímavý Porygon. Ještě, že máme jednoho se stejnýma CPčkama, kterýho si taky budeme vyvíjet. OK, Porygon 2. Hrozně cute. Mazec. Jinak, co se týče Porygona, tak Porygon 2, nebo spíš Porygon normální, byl v jedné epizodě normálních Pokémonů v televizi a tam bylo tolik světel, tolik animací, jak tam byly v nějakém Porygonním světě, že děcka v Japonsku z toho dostávali záchvaty jako seizure a museli pár děcek odvést do nemocnice. Ne, astmatický záchvat.
epileptický záchvat, to jsem chtěl říct. No a je to teda jedna z mála zabanovaných Pokémon epizod. Tak jestli chcete si vygooglovat, tak si o tom můžete zjistit víc. Ale sranda, že s Porygonem. Porygon nahackoval ty epizody až tak, že jednu museli zakázat. Jako další se evolucí, co bychom si tady mohli udělat? No jasně. My chceme si udělat svoji Bellosom. Mám tady dva Odyše, ale budu vyvíjet tu 548, protože ta Bellosom bude tak kolem tisícovky a já chci tu Bellosom jenom na expení, protože kdybych vyvinul tady tohle 800 Odyše, tak ta Bellosom bude asi 1500-1600 a to není dobré ani na dobývání gymu, ani na dání do gymu, ani na expení, takže jsem si vybral tady tohle Odyše. Evolve, jakou tady máme nějakou další otázku? Nejoblíbenější film. No, z nových filmů určitě Logan a Deadpool. Ze starších filmů se mi hrozně líbil In Time a Predestination. In Time je hrozně zajímavý film, je to hrozně sci-fi film a vypadá to tam tak, že zrušil veškeré peníze a jakmile mají 20 let, tak dostanou na ruku takové hodiny a dostanou rok života. A prostě když chodí do práce, tak se jim platí časem a když prostě něco kupujou, tak zase platí časem. Takže vyděláváš proto, aby si měl čas, utrácíš čas a tak dále. No, takže když pracuješ, tak nikdy neumřeš a když ti dojde čas, tak umřeš. A hrozně zajímavý film, takový docela mindfuck. A Predestination, to je úplně na palici film, ale úplně mega. Tak pojďme si udělat Bellosom! Můj první evoluční item, který mi padnul, tak byl Sunstone a konečně až teďka jsem se dostal k tomu udělat Bellosomisku. Tak jsem na ní zvědavej úplně mega moc, jestli bude mít teda aspoň víc než 11 CPček nebo ne. Ale už je tady, vítej holka, Bellosomis. Je registr tu Pokédex. Zajímavé teda, že je to prostě holka. Aha, počkej. Že je to prostě holka. Tak my máme Bellosom kluka. Vidíte to, jo? My máme Bellosom kluka. Takovej trandáček trošku, ale tak co, když se mu to líbí synkovi nosit takhle sukínku, tak proč ne? A Acid a Dazzling Gleam. Tak to je snad úplně nejdementnější moveset tady na Bellosom. No nevadí. Candy máme spoustu, Sunstony máme taky ještě nějaké 1199 CP, takže ani, teda 1099 CP, takže ani těch 1100. No, aspoň zápis do Pokédexu. Jakou tady máme další otázku? Nejoblíbenější Pokémon z generaci 3. To ti teďka zrovna nepovím, protože si žádného nevybavuju, ale řeknu ti mojeho Pokémona nejoblíbenějšího z XY a to je Skolipí. Tak se můžete podívat, co to je za svinku. Právě, jak reagují rodiče na to, že jsi youtuber? Hele, úplně mega pozitivně, jako mamka je do toho úplně nejvíc zežraná, ta sleduje každou epizodu Pokémon GO s Prájou, takže zdravíme, čau. No a vždycky jak hitneme nějakou prostě metu, třeba 10 000 subscriberů, 15 000 subscriberů, 20 000 subscriberů, tak mamka mi hnedka dává vědět, už máš 20 000 subscriberů, jo, to je úplně mega, víš co, takže mám hroznou podporu a fakt jsem za to moc rád, protože vždycky je fajn, když váš rodiče podporují v něčem, co děláte, takže doufám, pokud se teďka dívají nějak svý rodiče, podporujte svoje děcka v Pokémonech, je to úplně mega moc dobrý a hlavně a úplně jednoduše je to dobrý v tom, že se naučí anglicky. Takže pokud třeba vaše děti chtějí i začít hrát jako Pokémon Trading Card Game a tak dále, stojí to sice peněz, faced, ale podpořte je v tom, protože se aspoň pořádně naučí anglicky a myslím, že umět úplně nejvíc dokonale anglicky v dnešní době je už taková základní gramotnost, tak aspoň vám Pokémoni v něčem pomůžou. Tak, Evolve na Steelixe. Uvažoval jsem mezi Steelixem a Scizorem, vzhledem k tomu, že Steelixe mám úplně mega dobré IVčka a Scizory mám samé not likely, tak Steelix je úplně jasná volba. Samozřejmě ten je úplně nejvíc obrovský, když ho dáte do gymu, tak ten se tam ani vůbec nevleze. Velký na strany Steelix. No s ním jsme měli teďka docela problém. Pokémon Soul Silver. Cheers! 1387. To není ani vůbec špatné na expení.
Dragontail a Heavy Slam, tak se aspoň bude hodit na Dragonity, protože ti jsou samozřejmě weak na Dragon útoky. Mega, možná Earthquake by bylo něco lepší, ale tak máme aspoň Dragontail. Nice, nice, haha, úplně bomba. Chtěl bys si mít level 40 Pokémon GO? Tyjo, asi ani ne, protože takhle je úplně mega fajn, že furt můžu sbírat ty XP a jako jo, mám další level, víš co, jo, mám další level. Jak už uděláš ten level 40, tak ti na zkušenostech v podstatě vůbec nezáleží, myslím, že ani nedostáváš, takže spíš se na to netěším, než abych se na to těšil, na tu level 40, no. Pojďme si tady vyvinout teda dalšího Remoraida. Já už mám asi 10 chobotnic, ne-li víc, ale toto bude moje první vyvinutá chobotnice. A jsem zvědavý, kolik CP to teda bude. Takových 1500, 1600, že by? Mohlo by být, ne? Uhuhu, vítej mezi náma, chobotničko, doufám, že budeš aspoň řádná, pořádná. No tak, 1432, Water Gun, Water Pulse, Water Pulse. Nič moc teda. Chinchou, pojďme si udělat Chinchoua. Konečně jako Lanturn, tady tenhle ten Pokémon se mi úplně nejvíc mega líbí, protože je to vodní Pokémon s bleskovýma útokama, nejlepší zabiják na prostě Vaporeony, na Expení, takže se moc modlím teďka, ať je to Lightning, bleskovej útok. Čus právě jo, měl bych dotaz na možnost přidávání Pokéstopu a Gymu a tak dále. Ale Gymy přidávat a Pokéstopy, to se dělá všechno přes Ingress. A v Ingressu tam je nějaká akce Portal Recon nebo něco takového, ale ty portály můžou přidávat jenom lidi z Ingressu, co tam mají snad ten max level nebo něco takového. Takže ano, může se stát, že se ve vašem okolí objeví nový Pokéstop nebo Gym, ale je to spíš nepravděpodobné a rozhodně to nemůžete udělat teda sami, jako jo. Je to přes Ingress a ještě musíte být aktivní hráč Ingressu, takže nevím moc, jak to tam funguje. Lanturn, nejvíc mega cool Pokémon. Oh my god, je to tam, akorát ty CPčka jsou moc velký. 1600 CP, ale Charge Beam a Thunder, úplně mega. Ale máme 69 candy na dalšího Lanturna. Takže tentokrát si uděláme nějakého menší, třeba tak 400 činčov, aby jsme mohli udělat. Protože 1600 Lanturn je trošku vela. Ale je to tam bleskový útok na vodním Pokémonovi. Úplně nejvíc mega. Tak, teďka tady máme Velsprouta. Už máme 400 candy, takže bychom si mohli udělat nějakého pořádného Victreebella. A další otázka. Jaký je tvůj nejoblíbenější Pokémon z každého typu? Tak to úplně mega těžko říct. A asi to ani tak z hlavy neřeknu. Ale třeba z psychického typu je to určitě Slowbro. A z travního typu, kdo by to mohl být z travního typu? Z travního typu asi Paras, že jo? Paras, Parasek. Poison, Nidoking, Nidoqueen, něco takového. Samozřejmě Mati je tam ještě hrozně oblíbený. Já těch Pokémonů mám oblíbených úplně mega moc. No. Ježišimara, jaké jsou vaši oblíbení Pokémoni z každého typu? To mě spíš zajímá. 1808 Victreebel, Razor Leaf a Leaf Blade? Ten není vůbec špatný. Jako ten je úplně mega dobrý. Tak koho tady máme ještě na vyvinutí? To je všechno, už jsme tady všechny moje Pokémony, které jsme měli připravené, už jsme vyvinuli. Co tady máme dál za hvězdičkovaného? Jednu ponytu si můžeme vyvinout, tu jsem taky nedělal, ani nepamatuju. Tak, u jakého Pokémona bys si chtěl mít nekonečno candy? Otázka do Q&A. Blissey, Chansey Blissey, to je úplně jasná záležitost. Prostě nekonečno Blissey chceš vždycky. Já teďka prostě, když nechodím teda něco specifického na buddyho, tak si tam vždycky dám tu Blissey, ať můžu vypowerupovat. No a tady tenhle ten Rapidash, teda Drillerun. Nic moc, no. Proč máš sakra fighting útok, jej? Jakého Pokémona z generace 2 určitě chceš? Já úplně nejvíc mega chci... Josefa. Ampharose. Budu na něho potřebovat spoustu candy a bude to neuvěřitelně dlouho trvat, než teda Ampharose udělám, ale toho bych chtěl. Hrozně se mi Ampharos líbí už jenom kvůli toho, že je to první Pokémon, který se vyvíjí dvakrát elektrického typu. Trošku mě hodně mrzí, že
je jenom teda slabé CPčka, že je stejně silný jako Jolteon, ale tak to už se tak stává. Tak ještě jsme tady měli jednu otázku ohledně PvPčka. Ve hře se má objevit PvP hráč versus hráč. A jak si myslíš, že to bude fungovat a jak to třeba ovlivní hraní hry a hráče? Třeba ještě ty odměňovací kódy ve hře a kdy to Niantic spustí. Ale já si myslím, že Niantic spustí PvP tak do půl roku. A myslím si, že to bude úplně mega velký krok pro mě jako pro youtubera, vůbec pro všechny Pokémon GO youtubery, pro hráče a tak dále. Protože jakmile tam je nějaký důvod jinačí než chytě všechny, tak ta hra začne být jakoby znova populární, bude to takový boom, spoustu lidí se k tomu vrátí, i třeba ti, co už, no tak já už je mám všechny, mám level 40, co teď. Tak to PvPčko bude prostě důvod, proč to hrát furt. Doufám, že tam bude teda ten breeding, že bude i důvod, ať si můžeš udělat ty nejlepší Pokémony, ať máš právě do toho PvP. A hlavně to bude něco úplně mega, prostě, že s kámošema vylezete ven, dáte si prostě PvPčko a opět, jo, jsem lepší než ty, víš co. V South Parku byla taková jedna dokonalá hláška, kterou rád vždycky říkám, když se mě někdo ptá na to, proč hraju hry, nebo prostě pro gaming a tak dále. Saying, haha, I'm better than you is a part of life. Takže česky a porazit někoho a říct haha, jsem lepší než ty, je prostě součást života a věřím, že to tomu dá takovej ten spice, takový to koření tomu Pokémon GO, kdy lidi to začnou úplně mega hrotit, my budeme mít jako youtubeři kolem čeho dělat videa, víš co, a jestli v tom budou nějaký turnaje, tak to bude taky úplně mega věc, protože ne, já nemám co říct. Pokud by to bylo jak Clash Royale, jako že by tam fakt se dalo prostě hráč proti hráči, prostě jedem, nebo něco jak Pokémon Duel, že si to můžeš spustit a prostě vyzvat někoho. Bylo by to absolutně šílený, vidíte, jak jsem z toho úplně nejvíc mega nadšený, protože se na to mega hrozně moc těším. A dá to tomu fakt něco, co Pokémon GO doteďka nikdy nemělo. No. Pokémon GO taky doteďka nikdy nemělo legendárky, ale ty už čekáme brzo. Snad, doufám, a PvPčko prostě bude největší mazec a mega se na to těším. Jedna smučům vyvinutá na Jinx, protože co s těma Candies a Baby Pokémonama? 14 Jinx, Confusion Draining Kiss, ani jeden Ice Attack. No nic moc. Máme tady ještě nějakou otázku, jak jsi na tom s Pokérexem? Tak jo, tak se podíváme, kolik nám to dalo XPku. Medaile, registered 70 Pokémon first discovered in Johto into the Pokédex. Takže už máme 70 Pokémonů z Johta, to je docela fakt mega moc. 42 000 XPu, úplně bomba. A jak na tom jsme s Pokédexem? Chyceno 213, viděno 226. No a teďka jestli nám to teda načte. Jako doznám toho chybí, nemám ještě Tyranitara, nemám ještě třeba Fortress, tady můžete vidět, samozřejmě celou evoluci Maripa. Celou teda generaci 1 už mám zkompletovanou, krom Region Specific. A možná si kvůli Region Specific Pokémonům ještě uděláme nějaký výlet někam. Třeba do Asie. Už se vám mohlo líbit, ne? Mega výlet někam prostě do Asie, Pokémon GO Sprajový jsou prostřed Hongkongu, Tokio, hey, Chase, come on, what up? No a je toho fakt ještě hrozně moc, co musím chytit, Miltanga nemám, Tyranitara nemám, a vůbec Honduma, Hondura nemám, Anouni nemám, akorát to nějak prostě nechce načítat, dáme tomu ještě jednu šanci. Hej, 3 věže na vybrání, tak ještě vybereme coiny. Výborně, coiny a teďka ten Pokédex, poslední šance. Na, už to načítá, výborně. Takže tady můžete vidět krásně celý zkompletovaný Pokédex, tady nám chybí Farfetch'd, Kangaskhan, Tauros a 3 legendárky. A jinak je to všechno, samozřejmě potom ještě Mew a Mewtwo. Typhlosion, Bayleaf, celá Josef evoluce. Sunflora, na to nemáme akorát Candy, Slowking nám chybí Evolution item. Tady si nejsem jistý, co je Poumis Dervus, jestli je to Corsola. Grumbull, Heracross, samozřejmě taky region specific. No, ještě je toho dost.
Tak jako tak, dámy a pánové, mějte se moc, moc, moc krásně a vám děkuju, že jste se koukali tady na tuhletu epizodu Pokémon GO zprávy. Jestli se ti líbila, nezapomeň tam nechat obrovský like a jestli se ti úplně mega moc líbila, tak ji nezapomeň sdílet se svýma kámoškama a kámošema a já se s vámi uvidím zase v další epizodě, takže mějte se krásně, pište básně a či je zatím.